dozvím se konečně, o co kráčí. Jo. Jo. Jo? Jo. Jenom o to, že vaši lidi zatkli v tyhle ty socialistické republice tři udřený fasádníky, jenom proto, že si chtěli doplnit vzdělání, no. Co jste měl ze života, no? Co? Co? Mládí jsem neměl žádný, protože od 14 let jsem musel podporovat svý vedchý rodiče. Dětství jsem neměl taky žádný, protože nás bylo doma 11. V zimě jsem ani nemohl do školy. Protože jste si museli vypučovat boty, že? Někdy jenom dřeváky. Rozumím. Já jsem nějaký Kraus. A seděl jsem v první řadě u okna, druhá lavice za tebou. Ježišmarja, na mou duši. Ano. Ty jsi byl ještě v 15 letech jedináček a tvůj fotr měl takovou páru, že uzved naložený žebříňák. A teď mi řekni, kde jsi přišel k té povídačce v obotách. Jindřich Šimon Bár pro Kravičku. Kusto. No. A teď vysyp i to ostatní, nebo tě dám zavřít pro klamání úřadů.